Podívejme se nyní, co je nového u městské policie. Jednou z příjemných novinek je dobudování druhého kamerového okruhu a jeho uvedení do zkušebního provozu. Velikou část města má pod svým objektivem kamera umístěná na panelovém domě na Hůrce. Druhá kamera byla instalována ve Štefánikově ulici. Ta monitoruje především hokejbalové hřiště, diskotéku u Živce a také garáže s odstavným parkovištěm. To, že monitorovací kamerový systém plní svůj účel, dokazuje nejen skutečnost, že v místech, které jsou pod kontrolou kamer, klesla trestná činnost a vandalismus na minimum, ale i to, že díky systému se strážníkům městské policie podařilo již několik pachatelů zadržet přímo při činu. Takový případ se stal nedávno v Žižkově ulici, kde se policistům podařilo zadržet vykradače benzínu právě ve chvíli, kdy přečerpávali benzín z cizího auta. Městští strážníci v minulých dnech zadrželi i několik dalších pachatelů trestných činů. Podařilo se jim například zadržet muže, který odcizil hliníkový obal z teplovodu u dýhárny, čímž způsobil značnou škodu. Byl zachycen v noci, když si svůj luk odvážil na vozíku. Dále byl zadržen pachatel, který v opilosti rozbil 3 vozidla a odjel z místa činu. Všichni delikventi byli předáni do rukou policie České republiky. Minulý týden také policisté řešili případ znečišťování prostranství na náměstí Mládežníků. Byli upozorněni občany, že u kontejnerů se nachází hromada odložených věcí. Strážníci zjistili původce, který po upozornění dotyčné předměty odstranil. V této souvislosti bychom chtěli upozornit na sběrný dvůr v areálu technických služeb města, který je denně otevřen pro potřeby všech občanů našeho města. Jestliže se někdo potýká s problémem uložení odpadu, není jednodušší cesty, než ho odvést do sběrného dvora. Podle slov velitele městské policie pana Ledna je život policie stále naplněn preventivní mravenčí prací. Strážníci neustále řeší dopravní problémy, dohlíží nad bezpečností silničního provozu. Policisté ku příkladu pravidelně dohlížejí na křižovatkách ve chvílích, kdy největší část dětí chodí do škol. Městská policie také v současné době připravuje v rámci preventivního boje proti kriminalitě a drogové závislosti sérii přednáškových besed, které se chystají počátkem příštího roku nabídnout kralupským školám. V současné době probíhají v Lobečku práce na silnicích. Jak jsme zjistili, nejedná se o opravy komunikací, ale o jejich zakonzervování pomocí speciální metody. V první fázi těchto prací byly zality díry a spáry ve vozovce. Druhou fází bude položení speciálního mikrokoberce širokého 5 mm až 1 cm. Pro toto zakonzervování se naše město rozhodlo vzhledem k finanční náročnosti generálních oprav komunikací. Zakonzervování prodlouží životnost vozovky o dalších 5 až 7 let. Komunikaci bude možno uklízet zametacím strojem, což dříve, vzhledem k drolivému povrchu, nebylo možné. Do vozovky se nedostane voda a tak nebude v zimě následkem mrazů dále praskat. Díky opravě bude možno na silnici namalovat dopravní značení. Nevýhodou tohoto postupu je, že zakonzervováním se nemění konstrukce vozovky, což znamená, že na ní i nadále budou louže a nerovnosti. Opravy začaly zhruba v polovině května. Jsou opraveny chodníky, které byly v havarijním stavu a jejich stav ohrožoval bezpečnost chodců. Mimo jiné byl právě dokončen i chodník u nemocnice. První část oprav komunikací je již hotová. Díry a spáry jsou zality. V současné době zbývá položit mikrokoberce. Termín na to je poměrně volný, neboť je závislý na přízni počasí. Kompletně hotové jsou ulice Ivana Olbrachta, Kuzmínova, Karla Čepka a cesta brigádníků. Dokončena bude třída Legií, Revoluční, Štefánikova, ke koupališti doktora Eduarda Beneše, Hakenova, náměstí Mládežníků a další.